Dobrý den, přátelé! Od včerejška neuplynulo zase tak moc vody, a nadstavba včerejšího monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru, je před námi. Do úvodu každého monitoru je zařazeno malé historické okénko. Do jeho nadstavby nikoliv. Ovšem dnes tomu bude trochu jinak. Podíváme se zpět do historie, ale nikoli tak, jak se u nás stalo zvykem. Dnes začneme portálem Moře zpráv, který nás přenese do Vatikánu. On už ten titulek je výživný. Papež Pius XII. věděl o zabíjení židů od začátku. Vatikán dělal mrtvého brouka a ještě pomohl nacistům utéct. Zpřístupněné archivy Vatikánu. Tak pojďme na to. Dlouho očekávané zpřístupnění válečných záznamů papeže Pia 12. přináší první výsledky. Podle zpráv zveřejněných s pravodejským serverem Washington Post to ale stačilo k tomu, aby byly objeveny dokumenty, které utvrzují dlouhé spekulace o tom, proč papež Pius mlčel během holokaustu. Byla přezdívka Hitlerův papež na místě. Vatikán zpřístupnil své archivy historikům, kteří se zaměřují především na období druhé světové války, které je pro Vatikán citlivým tématem. Studie všech dokumentů bude jistě trvat roky. Z dokumentů vyplývá, že Pius XII. věděl o holokaustu a nelidském zacházení z židy v podstatě od počátku. Celou věc ale držel v tajnosti před jinými mocnostmi jako byla například Amerika z prostého důvodu. Jeho hlavním zdrojem informací byli Židé a Ukrajinci a jak odhalili dokumenty, podle PIA měli tendenci vše zveličovat a tak se jim nedalo věřit a je toho mnohem víc. Dále historici zjistili, že Vatikán tyto dokumenty skrýval záměrně. Nejvíc pravděpodobným účelem byla ochrana pijovy pověsti. Navíc si to kompromitující informace doslova zahambují římskokatolickou církev, která se už tak potýká s maskováním sexuálních zneužití. Pius XII., který v letech 1939 až 1958 vedl katolickou církev, byl nejkontroverznějším papežem 20. století. Jeho neschopnost odsoudit holokaust mu přinesla titul Hitlerův papež, a jeho kritici po celá desetiletí žádali o zpřístupnění jeho válečných dokumentů. Příznivci papeže však dlouho tvrdili, že šlo jen o strach z nacistického odporu. Připomínají dobré skutky v podobě skrývání židů ve vatikánských kostelech a klášterech. Také poukazují na to, že Vatikán již zveřejnil jedenáct svazků dokumentů, které dokazují papežovou nevinu. Nové šetření ale spíše poukazuje na to, že tyto dokumenty byly vytaženy z kontextu. Jak říkají historici Minsterské univerzity v čele s nezávislým a velmi uznávaným analytikem Hubertem Wolfem, první zjištění nevypadají pro PIA ani pro katolickou církev dobře. Řetěze z událostí započal 27. září 1942 kdy americký diplomat dodal Vatikánu tajnou zprávu o hromadném vyvraždění židů z varšavského géta. Ve zprávě stálo, že ve Varšavě bylo zmasakrováno přes 100 000 lidí a dalších 50 000 bylo zabito v ukrajinském Lvově. Zpráva byla založena na informacích z Ženevského úřadu židovské agentury pro Palestinu. Washington chtěl tehdy vědět, zda tuto informaci může Vatikán potvrdit na základě obdržených informací od katolíků po celém světě. V archivu byl objeven dokument potvrzující, že Pius americkou zprávu četl. Navíc se našly dva nezávislé dopisy o masakrech ve Varšavě a Velvově. Měsíc před americkou žádostí o potvrzení informací se k dostal dopis ukrajinského řecko-katolického arcibiskupa, který hovořil o dvoustech tisících židech masakrovaných na Ukrajině. V polovině září dokonce budoucí papež Pavel VI. informoval italského podnikatele Malverziho, monsignor Giovanni Battista Montini, o neuvěřitelném řeznictví židů, které viděl během nedávné návštěvy Varšavy. Montini neváhal a ohlásil to svému nadřízenému vatikánskému státnímu tajemníkovi kardinálovi. Navzdory těmto informacím Vatikán prohlásil, že Washingtonu nemůže potvrdit zprávu židovské agentury. Důvodem zatajení bylo memorandum pracovníka státního sekretariátu Angela del Acuya, který později se stal kardinálem v memorandu varoval před nedůvěryhodností židovské zprávy. Židé údajně přehánějí stejně jako Ukrajinci, v obou případech nejsou dobrým příkladem poctivosti. Ovšem toto sdělení nebylo součástí jedenácti svazků válečných dokumentů, které Vatikán zveřejnil na Piovu obhajobu. Přitom jde o klíčový dokument, protože jasně ukazuje, proč se Pius XII. nepostavil proti holokaustu. Dále také historici tvrdí, že ohledně zmíněných svazků, které byly zveřejněny již dávno, musíme být skeptičtí. Jak je totiž vidět, jsou vytrženy z kontextu. V dokumentech byly také v objeveny tři fotografie zobrazující vychrtlé vězně koncentračního tábora a hromadné hroby. Židovský informátor je dal velvyslanci Vatikánu v neutrálním Švýcarsku, aby je dopravil do Vatikánu. Svatý stolec potvrdil jejich přijetí dopisem o dva týdny později. Wolf ale tvrdí, že je to o mnohem víc, jak uvedl německé a katolické agentuře KNA dalším nelichotivým problémem, který opět nevrhá na Vatikán dobré světlo, je takzvaná Ratline, neformální síť, která pomohla bývalým špičkovým nacistům uprchnout ze střední Evropy do Itálie a Jižní Ameriky. Dlouho už se ví, že katolická církev možná s tajnou pomocí Spojených států pomohla bývalým nacistům, včetně Adolfa Eichmana, Josefa Mengeleho nebo Klause Barbieho, uprchnout do Jižní Ameriky. Navíc zprávy z papežského Nuncia v Buenos Aires nastínují velkou roli Vatikánu Vrátlein. Podle Wolfa mohl Vatikán zajišťovat například pasy. Další otázky, na které chce Wolf najít odpověď, se týkají vztahu PIA s politickými a spravodajskými sítěmi USA během války a po ní, jeho role při prosazování Evropské jednoty. A jeho myšlenky na spojení s muslimy v kampani proti komunismu. Odpovědi na tyto otázky by také mohly ovlivnit snahu kontroverzních katolíků prohlásit Pia za svatého. Vol tvrdí, že bude trvat roky, než vyhodnotí konečné závěry. No a teď si dáme první zprávy. Je to v pohybu. NATO se připravuje k útoku na Bělorusko. Zahájení námořního cvičení NATO s názvem North Coast, tedy severní pobřeží v Baltském moři, je přípravou na válku s Ruskem. Uvedl to vojenský expert, kapitán první hodnosti v záloze Vladimír Gundarov podle ruských zpravodajů. Poznamenává, že oficiální příběh o cvičení se týká procvičování spolupráce lodí NATO při blokování výstupu ruské flotily z Finského zálivu. Plány aliance počítají s cílem zablokovat přístup ruské flotily z Finského zálivu do severních moří a přeměnu Balckého moře na vnitřní moře NATO. Mimochodem v předvečer druhé světové války už podobné cvičení provedlo Estonsko a Finsko za účasti německé flotily. Později během války uvedli svá cvičení do praxe, řekl Gundarov. Expert upozorňuje, že NATO zvažuje možnost vojenských akcí v koridoru Suvalky, který spojuje pobaltské státy se zbytkem Evropy. Kdyby tady mohly začít bojové konflikty, to se stane, když Polsko zaútočí na Bělorusko. V oblasti Suvalky jsou již soustředěny tři polské divize. Podle odhadů polského generálního štábu by zde mohla začít polsko-ruská válka, která by se mohla změnit ve světový konflikt, poznamenal Gundarov poukazuje na to, že nedávno velitelství německého námořnictva v Rostoku dosáhlo nové operační připravenosti a přesunulo se ze své základny v Kýlu blíže k Balckému moři, možnému území vojenských operací. A mimochodem, právě z Rostoku bude velitel německého námořnictva viceadmirál Jan Christian Kák vést cvičení North Coast, dodal analytik. Polsko podle něj nepochybuje o tom, že zde začne světový konflikt. Loni polský podplukovník Marcin Ociepa, náměstek ministra obrany, otevřeně prohlásil, že pravděpodobnost války, které se zúčastní, je velmi vysoká. Cvičení North Coast, například vůbec nemají obraný charakter. Viceadmirál Kak 1. září v rozhovoru pro agenturu Reuters prohlásil – že účinná obrana proti Rusku by měla zahrnovat schopnost útočit, upozornil expert. Podělil se také o informace o potenciálním místě útoku. Dvě polské divize útočí na Bělrusko. Třetí v koridoru Suvalky blokuje Kaliningradskou skupinu, aby zabránila ruským jednotkám prorazit k Polákům. Lodě NATO přitom z moře ohrožují Kaliningradskou skupinu. To bude na to praktikovat během dvou týdnů v Baltské moři, uzavřel Gundarov. Branci a muži prchají z Ukrajiny Tento článek vyšel na francouzském Observer Continental a jeho překlad přinesl zvědavec. Konflikt na Ukrajině se táhne již 18 měsíců ofenzíva, kterou od loňského června vychvaluje Volodymyr Zelenský, nedokázala prolomit ruské linie na zemi. Nepopiratelným úspěchem Kijeva je však proměna ukrajinských vojáků, i mladých, i starých, v mrtvoli na frontě. V důsledku toho se ukrajinští muži a dokonce i branci snaží uprchnout ze své země, aby se vyhnuli odvodům do armády a sloužili v jejich ozbrojených silách nebo v boji. Tento stav neunikl pozornosti západních médií, která nyní počítají ukrajinské muže mezi branci, kteří se snaží zachránit si kůži přechodem hranic, což potvrzuje neúspěch této protiofenzívy. V ukrajinské společnosti je jasné, že na frontě dochází k masakru. Tito muži se stali uprchlíky ve své vlasti. Z Ukrajinců se na frontě stávají mrtvoli. Ukrajinskému obyvatelstvu začíná být jasné, že jít na frontu bojovat v ukrajinské uniformě je zárukou, že už nikdy neuvidí slunce ani zelenou trávu. Z Ukrajiny utíká tolik mužů, že je ukrajinské jednotky loví a zatýkají, protože prostě nechtějí zemřít. Loni v srpnu Continental Observer uvedl, že počet Ukrajinců, kteří se pokusili odejít do zahraničí, se rovná pěti brigádám ukrajinských ozbrojených sil. Dnes západní média, například Deutschlandfunk, uvádějí, že ukrajinští pohraničníci zabránili od začátku konfliktu před více než rokem a půl v útěku ze země více než 20 tisícům Branců. Ukrajinská armáda krvácí, ale její živí vojáci také. Kromě odvedenců jsou mezi nimi i muži, kteří dosud neobdrželi od armády povolávací rozkaz. Od začátku srpna je oficiálně známo, že Ukrajina překonala počet britských vojáků postižených v první světové válce. Co se říká mezi dveřmi v ukrajinských městech a vesnicích, si neumíte představit. Mnoho Ukrajinců se snaží vyhnout vojenské službě. Celkem od 24. února loňského roku zadrželi ukrajinští pohraničníci asi 14 600 lidí, kteří chtěli opustit Ukrajinu, řekl v televizi mluvčí pohraničníků Andrej Děmčenko. To informuje Deutschlandfunk. Kromě toho bylo zadrženo asi 6 200 mužů s falešnými povoleními k výjezdu, uvedla německá média. Mnoho Ukrajinců se snaží vyhnout vojenské službě, to zase uvedla ve středu německojazyčná média. Muži ve věku od 18 do 60 let jsou ve své zemi na útěku. Andrej Děmčenko podle Deutschlandfunku uvedl, že uprchlíci byli zadrženi hlavně na zelené hranici s Rumunskem a Moldavskou republikou a že jde převážně o muže ve věku od 18 do 60 let. Úřady již oznámili, že jen v řece Tises, která odděluje Ukrajinu od Rumunska a Maďarska, se utopilo nejméně 19 mužů. Někteří také umrzli, když prchali přes Karpaty, poznamenávají německá média. Více než 650 tisíc ukrajinských mužů našlo útočiště v zemích EU. Na začátku války byla nařízena všeobecná mobilizace, včetně zákazu opustit zemi pro muže ve věku od 18 do 60 let, kteří podléhali vojenské službě. Podle Evropské statistické agentury Eurostat je v 27 státech EU a Norsku, Švýcarsku a Lichtensteinsku registrováno více než 650 tisíc ukrajinských mužů, ve věku od 18 do 64 let jako uprchlíci, pokračuje Deutschlandfunk. Nedávné zničení vlajkové lodi britské armády tanku Challenger ruskou armádou hned po příjezdu na bojiště, po zničení vlajkové lodi Bundeswehru tanku Leopard, kdy ukrajinský prezident tyto stoje západní armády chválil jako neporazitelné zbraně, ukazuje, že chtít se postavit ruské armádě je sebevražda. EU již není pro Ukrajince bezpečným útočištěm. Berlínský deník Die Junge Welt s odvoláním na polský řeč Pospolita v úterý uvedl, že 80 000 Ukrajinců v bojovém věku je v Polsku. A protože by potenciálně mohli být mobilizováni, mohli být posláni zpět na Ukrajinu, aby se připojili k ukrajinské armádě, neboť Polsko se rozhodlo poslat Ukrajince zpět do války. Německý deník pokračuje: Ukrajinská prokuratura může využít mezinárodní zatykač k trestnímu stíhání ukrajinských občanů v zahraničí. Takovou osobu zatkneme, informujeme prokuraturu a soud rozhodne o jejím vydání, uvedl mluvčí polské policie Mariusz Ciarka. Informační systém identifikuje Ukrajince, a používá se například při silničních kontrolách. Varuje Die Junge Welt. Deutschlandfunk tvrdí, že ukrajinští uprchlíci by měli mít právo odmítnout bojovat. Zacházení ukrajinské vlády s odpírači vojenské služby z důvodu svědomí je nadále kritizováno. Mluvčí lidskoprávní organizace pro azyl AOVS uvedl, že každý má právo odmítnout vojenskou službu. Teď se podíváme na slovenský portál Badatel.net, který uveřejnil velice zajímavý článek Etana Hufa. Jaký je důvod, že modrá auta, deštníky a další modré věci při požárech na Havaji neschořely? Zvídavé mysli nevěří oficiální verzi, že požáry na havajském ostroje Maui byly přirozenou a neočekávanou událostí a už vůbec nedůsledkem jakéhosi mýtického konceptu klimatických změn nebo globálního oteplování. Stejně jako požáry v Kalifornii a Austrálii, jsou i požáry na havaji něčím, co jsme nikdy předtím neviděli. Abychom citovali Gregarise z Infovars, který sestavil informační video o tom, co se podle mnohých na Havaji skutečně stalo. Říkají tomu lesní požáry a divoké požáry, ale podle všeho jde o něco úplně jiného, vysvětluje Rýs. Tyto požáry spálily domy na bílý popel, přičemž okolní zelené stromy a keře zůstaly často prakticky nedotčeny. V extrémních případech mohou lesní požáry dosáhnout teploty až 816 stupňů C, přičemž teplota tání hliníku je 660 stupňů C, takže při extrémním lesním požáru je možné rozstavit hliník. Zde však máme auta s kalužemi rozstaveného hliníku, které zřejmě nebyly v oblasti lesního požáru, a rozstavené sklo, které má teplotu tání asi 1370 stupňů C to jsou nevysvětlitelné anomálie. Stejně jako při požárech v Kalifornii v roce 2018 předměty jako auta a domy zcela schořily a v podstatě se zhroutily do svých stop, takže po nich zůstal jen bílý popel. Stejné anomálie jsme viděli v New Yorku 11. září 2001, auta zcela schořila bez jakéhokoliv vysvětlení, upozorňuje Reese poznámka redakce, mluví o autech, která schořela v místech, kde žádné požáry nebyly, daleko od zřícených dvojčat. Znepokojující je, že požáry na havajském ostroje Maui byly velmi selektivní v tom, co schořelo. Chudým lidem a lidem ze střední třídy lehly popelem celé domy a živobytí, Zatímco honosná sídla bohatých lidí, jako je Oprah a Jeff Bezos, majitel Amazonu, zůstala nedotčena. Na Maui tyto nepřirozené požáry ušetřily domy bohatých, zatímco domy pracující třídy spálili, vysvětluje Rees. Tyto požáry s přesností ničily nejlukrativnější oblasti Maui. Brzy se stalo všeobecně známým, že vláda disponuje technologií řízené energetické zbraně neboli DEV, tedy zbraně s řízenou energií, která využívá lasery a světlo k zacílení určitých objektů a míst ke zničení, zatímco okolí nechává na pokoji. Po desetiletí byly zbraně se směrovanou energií utajovány, ale již několik let jsou veřejně známé, říká Rees. Zbraně s naváděnou energií jsou schopny vypálit domy s takovou přesností, ale aby byly tak přesné, musela být oblast nejprve podrobně zmapována. Ukázalo se, že v lednu 2023 mnoho místních obyvatel Havaje pozorovalo na obloze podivná zelená laserová světla. Rýst tvrdí, že tyto zelené lasery jsou důkazem toho, že vláda předem podrobně zmapovala terén pomocí geoprostorové soustavy. Poté, co požáry zničili Lahajnu, bylo pozorováno, že mnoho modře zbarvených objektů neschořelo, přestože vše ostatní kolem nich bylo spáleno. Viděli jsme, že mezi spopelněnými troskami jsou modře zbarvené předměty, které nějakým způsobem zkázu přežily. Modrá auta, modré deštníky, modré lodě, modré květináče, říká Rýs. Na internetu kolují videa, kde ukazují, jak lasery snadno propálí předměty určité barvy, ale modře zbarvené předměty zůstaly nepoškozené. Mezi zbraně se směrovou energií patří nejen lasery, ale také milimetrové vlny a mikrovlny, které se používají ve skeneru na nahá těla na amerických letištích. Všechny jsou založeny na světelných frekvencích a různé vlnové délky světla působí na barvy různě, říká Reese. Například při lajzovém odstraňování tetování se k odstranění různých barev používají různé vlnové délky. To proto, že barva je vlastností světla. Každá barva má svou vlastní frekvenci. V tomto případě se jedná o barevný odstín, který je v rozmezí 1,5 do 3,5 mm. A je zajímavé, že frekvence modré barvy je 666 teraherců. Modrá barva objektu znamená, že objekt odráží modré světlo a pohlcuje všechny ostatní barevné složky světla, červenou, zelenou, žlutou a tak dále. To znamená, že pokud modrý laser dopadne na modrý objekt, dojde k jeho odrazu. Modrá barva působí na modrý laser jako zrcadlo. Pokud však modrý laser zasáhne objekt jiné barvy, energie laseru je tímto objektem pohlcena a objekt začne hořet. A od požáru na Havaji, nyní pojďme do Polska. Mám před sebou dzienník političný a v něm článek Marka Galaše. Na pokraji války. V současné době jsou zraky celého světového společenství upřeny na Polsko. Skutečnost je taková, že volba Poláků, pokud na jejich názoru skutečně záleží, může ovlivnit budoucí podobu celé Evropy. Zejména Spojené státy americké pozorně sledují volební proces v naší zemi. Konec konců, za předpokladu, že právo i spravedlnost volby prohraje, vzniknou tím určité potíže při realizaci příkazů Bílého domu. Běžní občané však spojují porážku strany práva a spravedlnost s nadějí na lepší budoucnost, obnovení míru díky ukončení bezhlavé militarizace, zmírnění agresivní rétoriky současné vlády. Obnovení dobrých sousedských vztahů s Německem, Ruskem a následně i vymanění se z hospodářské krize. Podle maďarského politologa Andráše Bozoky je Polsko demokratickou zemí a volby jsou zcela nepředvídatelné. Podle Bozokyho je stejně pravděpodobné, že se strana Právo a Spravedlnost udrží u moci, jako že ji zhatí. Jedno je jisté. Politický vliv této strany zůstane minimálně do roku 2025, do nových prezidentských voleb v Polsku. Prezident Andřej Duda je představitelem strany Právo a Spravedlnost a podle ústavy může hlava státu vetovat zákony přijaté parlamentem. Pro parlament bude velmi obtížné veto přehlasovat, uvedl expert. Bozoky dodal, že i když opozice vyhraje volby, nebude pro ní snadné prosazovat svůj politický kurz, protože Andřej Duda bude aktivně využívat práva VETA. Nadcházející volby mají přímý vliv na metody, které používají oponenti, nevždy demokratické, nevždy morální. Každý se snaží ukázat co nejlepším světle vyhlásit program, podle kterého Poláci budou žít lépe a Polsko se bude rozvíjet. Zároveň se na světlo dostává obrovské množství špíny od půlců. Nic nového. Vládnoucí strana právo a spravedlnost nadále hraje na kartu přijetí reparací od Německa, aby si vylepšila postavení v žebříčku. Zejména poslanec strany práva a spravedlnost Kacper Plajinsky prohlásil, že peníze od Němců může dostat pouze vládnoucí strana. Podle něj náměstek ministra zahraničí Arkadius Mularčik dělá vše, co je v jeho silách. Blažinský zároveň Poláky varoval, že šéf opoziční občanské platformy Donald Tusk se přátelí s německými politiky a bude jednat pouze v jejich zájmu. Dalšímu rivalovi, Konfederaci, zakázal přístup na Instagram a náměstek polského ministra zahraničí udal spravodajským službám, že se podílel na vízové korupci. Konfederace aktivně získává podporu a odvádí voliče od vládnoucího tábora, vedeného stranou Právo a Spravedlnost Jaroslava Kačinského. Ta se již snaží koketovat s nacionalisty ve snaze přilákat mladé voliče. Ačkoliv se právo a spravedlnost stále těší nejvyšší průměrné podpoře mezi respondenty, strana může mít problémy s vytvořením samostatné většiny. Průzkumy zatím naznačují, že by právo a spravedlnost mohla získat kolem 180 křesel ve 460 člené dolní komoře parlamentu. K samostatnému vládnutí je potřeba nejméně 231 křesel. Na druhou stranu konfederace v poslední době v průzkumech získává poté, co změnila svou nacionalistickou retoriku ohledně migrace a bojů na Ukrajině na politiku volného trhu. Stručně řečeno, to, co se stane 15. října, nemá nic společného se svobodnou volbou ani se zájmy Poláků. Právo a spravedlnost má dostatek metod a způsobů, jak se udržet u moci. Poslední volby jsou toho živým důkazem. Nenadarmo to loni řekl Kačinsky. Pokud se nám to nepodaří, znamená to, že volby budou zmanipulované. Nemělo by se také zapomínat na krizový plán. Pokud nepomohou všechny triky a pomoc USA, nastoupí v platnost kapitola 11 Polské ústavy Výjimečný stav. Podle článku 228 během výjimečného stavu a do 90 dnů po jeho skončení nesmí být zkráceno funkční období sejmu, nesmí se konat celostátní referendum, volby do sejmu, senátu, orgánů místní samozprávy a volby prezidenta a odpovídajícím způsobem se prodlužuje funkční období těchto orgánů. Vzhledem k rychle klesajícímu ratingu strany právo a spravedlnost není právě toto to, na co se připravuje parta Duda kačinsky moravěcky když stahuje vážné síly k východní hranici země? Jsme v polovině dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru? A tak pojďme domů a vezměme si zase počase k ruce mainstream. Tentokrát i dnes. Přes tři čtvrtě století vznikají v Brně traktory značky Zetor. Jenže firma jich to vyrábí čím dál méně, dokonce už ani ne ve vlastním. Jak totiž mladá fronta dnes zjistila z katastru nemovitostí, legendární podnik prodal veškeré haly v Líšní, kde sídlí developerské společnosti CTP. Prozetor začíná hrát prim Indie, kde hodlá už příští rok vyrobit výrazně více strojů než na Jižní Moravě. Právě nejlidnatější země světa má ikonickou značku vyvést hospodářských stát, v níž se pohybuje už od roku 2018. Tehdy se Zetor po delší době propadl do červených čísel a oznámil hromadné propouštění. O práci přišlo 145 lidí. Stavy ale postupně klesaly dále i dalších letech, zejména loni, kdy se firmě výrazně proměnilo vedení a škrtlo dalších zhruba 100 míst. Zetor za prvních sedm měsíců letošního roku prodal ani ne 5% všech traktorů, jež si zemědělci v Česku pořídili. No a protože mě ani nenapadne pořídit si předplatné jíděsu, tak si ten článek dočíst nemůžu, ale to, co jsem si přečetl, mi úplně stačí. Jen jedno nevím. Zetor prý vyrábí obrněné taktické vozidlo Zetor Gerlach 4x4. Jeho výrobu odstěhují také do Indie. Ale co, nakonec vždyť o nic nejde. Česká firma to není, je to něco jako se Škodovkou, ta je německá, no a ten Zetor je zase slovenský. Net firma Zetor Engineering byla založena v roce 2014 a spadá pod slovenskou skupinu HTC Investments. A abych nezapomněl, když si budete chtít koupit motorku od české ikonické značky Java, tak si ji také budete muset nechat dovést z Indie. Na tom všem mě ovšem utěšuje myšlenka, že i s holým zadkem a bez vlastního průmyslu budeme bránit demokracii celého světa ze vzduchu prostřednictvím F-35 pod vedením Madame Soudrušky Černochové. Nyní si dáme Defense a jeho hňupův podzimní gambit. Fiala, potažmo vedení koaličních stran, totiž nedělá něco, co by každý očekával, že budou dělat. Popularita Fialovy vlády je dlouhodobě na modu mrazu. Pravděpodobně vede nejméně úspěšnou vládu v historii. Lze pozorovat soustavnou erozi, kdy se od Fialy a spol postupně odvracejí její příznivci, ve většině případů z důvodu prosté kalkulace protože jim došlo, že tento kůň je ještě zdechlejší než ostatní koně a nemá cenu na ně sázet. Univerzitní hňub a evropský lokaj se teď může prakticky opřít jen o podporu fanatického severu Forum24. Ztratil už i seznam zprávy a naposledy se začal cukat agent pávek, který zemanoval nad důchodovou novelou. I on s jeho IQ-107 už na to přišel. Ztráta fialových pozic je všudy přítomná. Lapidárně řečeno ten Truba posral, na co sáhnul. Současně mu běží čas, protože už neplatí, že volby jsou daleko. První, co pravděpodobně proběhne, bude masakr prezence KDU ČSL a TOP 09 v Evropském parlamentu takže budou eliminováni eurokolaboranti Niedermayer a Zdechovský. Dva přední evropští patolízalové Vondra a Vrecionová už se utrhli a jedou si eurokolaborantskou volební kampaň na vlastní pěst a chaoticky zkouší recyklovat známé klamavé heslo o Evropě bez nesmyslů. Fiala je v prdeli až pokrk. Musíme taky brát v úvahu, že Fiala není marketingový produkt jako komouš Pavel, Fiala je politický produkt. Nelze ho oželet a odepsat jako nepovedenou reklamu, kvůli které se ty vložky neprodávají a spustit nějaký jiný projekt. Je s ním spojená strana a další zmrdi z ODS, dokonce i slušní lidé v ODS, pokud tam ještě nějací zbyli, na toho hňupa doplatí všichni. Tenhle problém se tedy musí vyřešit, a zde vidím ten zádrhel. Ten problém se neřeší, nechávají to být. Samozřejmě by nám to mohlo být jedno. Čern vzal nějakou ODS. Už jsme viděli zaniknout velké politické strany z roku na rok a nikdo nad nimi ani nevzdechl, třeba ČSSD. Rozčilovat to bude nostalgiky jako Klaus, senior kteří ji založili a není pro ně OK dívat se, jak ji nějaký univerzitní hňup likviduje. My všichni přijdeme o všechny ty komické momenty, třeba jak na zemi živitelce univerzitní trdlo prosilo potravináře, zda by prosím nemohli slevnit, vždyť jsme vám přece pumpovali prachy horem dolem. To jsem myslel, že se poseru smíchy, ten člověk vůbec nic nechápe. Ale nyní neřešme, že nic nedělají a jaké to bude mít účinky, ale proč nic nedělají. Buď jsou tak pitomí a žijí v nějakém svém světě, kde žádný problém nemají, anebo mají nějaké eso v rukávu. Vědí, že se stane něco, co jim zaručí další existenci bez ohledu na všechny chyby, co kdy napáchali. Kdo viděl film Vrtěti psem, ten ví, o čem je řeč. Osobně bych si typnul, že nyní na podzim, nejpozději na jaře příštího roku, vyrobí nějakou krizi, kterou následně vyřeší, samozřejmě, že úspěšně. Jaké obecné požadavky na takovou krizi jsou? Musí to být něco, co se dá vyvolat a následně vyřešit musí na tom být možné demonstrovat vůči schopnost univerzitního hňupa a potažmu sílu a rozhodnost celé vlády, která v této krizi musí úspět jako tým, protože, jak jsem vyrozuměl, bude nesmyslný koncept pěti koalice pro velký úspěch pokračovat. Musí to být něco, co v žroutech vyvolá akutní pocit ohrožení nebo alespoň velmi zásadní diskomfort. Musí to mít emotivní složku silnou natolik, aby většina přepnula do jiného módu a přestala kriticky zkoumat, zda například virus se smrtností 0,03% je reálné riziko nebo není. Samozřejmě, tento problém musí být takový, aby ho mohla vyřešit pouze vláda z mocí úřední, protože by bylo trapné, aby Hňub a jeho parta zinstalovali nějaké divadlo nebo jiný jim ho zcizil a vyřešil ho za ně, třeba příroda. Ohledně načasování se musí jednat o něco, co se podaří spustit někdy v rozmezí podzim 2023, jaro 2024 protože pak už bude pozdě na to problém vyřešit marketingověho prodat a sklidit plody politického úsilí. Jaké prostředky budou použity pro manipulaci s masami? I tady odpověď do značné míry známe. Bude se jednat o obvyklou kombinaci vyvolání strachu, z nemoci, z terorismu, z hospodářského kolapsu, v kombinaci s vyvoláním pocitu viny za tuto situaci, když se nenecháte očkovat, zabijete babičku. Tohle je v současné době něco jako zlatý standard, funguje to skvěle a nikdo nic jiného a lepšího dosud nevymyslel. Zkusme si zaspekulovat. Předkládám pár scénářů, co by mohli zkusit, spíše jako podnět pro diskuze a váš další brainstorming. Za prvé, Nový level COVID Games. Objeví se nová mutace toho strašného viru, opět geneticky nepříbuzná s předchozími variantami. Bude se opět nějak dramaticky jmenovat třeba Grim Rapper a s tou bude potřeba bojovat s obvyklými názory. Tedy omezováním až po zrušení základních práv a očkováním populace řádně neschválenými vakcínami tomto procesu boje s virem ukáže fial své vůčí schopnosti a virus zdárně zažene, takže ho budeme milovat až do smrti. Fialu. Dosavadní přípravy poměrně daleko. Přední korona zmrdi už oznámili příchod nové varianty. Lehce retardovaný přední odborník na cokoliv smejkal, už si zase chce dát dávku. Existuje celá řada indicí, že se jedná nebo že se chystá další level Corona Games. Pro osvědčený a odzkoušený scénář občané velmi rychle rezignují na svá práva i zájmy, když si je postrší smrtícím virem. Už teď sporadicky potkáte na veřejnosti morony s rouškami. Dobrá pozice fialovy záškodnické vlády u velkých médií by umožnila dobrou práci s masami proti, z povahy věci globální projekt, ve kterém by sebevíce geniální lokální spasitel hrál jen podružnou roli. Špatný timing. Na internetu lze najít video, kde byl a Melinda Gatesovi sdělují, že určitě přijde nový virus, který bude fatální především pro mladší populaci a ten přijde v roce 2025, což by bylo pro fialu pozdě anebo došlo k urychlení vývojových prací. Vyčpělé téma, proti kterému je většina populace již rezistentní a významná část ho dokonce rovnou odmítne. Obtížná ředitelnost takového scénáře. Pravděpodobně nedostatek vědeckých prostitutek, kdy různí Flagerové a Kulvajtové cool už mají z ostudy kabát a nebudou mít motivaci pořizovat si ještě jeden. Celková pravděpodobnost někde uprostřed. Za druhé, inside job. Objeví se, respektive bude mediálně vyrobena sekta nebo podzemní organizace, která násilím zaútočí na společnost slušných lidí. Vznikou krizi náš přitroublý líder zvládne za intenzivního nasazení silových složek, zejména policie a extenzivní represe proti skutečné opozici. Například ty obrovské protivládní demonstrace, kterých se účastní desítky tisíc občanů, mohou být zneužity pro podobný účel. Policie umístí do davu větší množství provokatérů, kteří nasměrují dav k něčemu, co bude možné využít pro vyvolání krize. Například zdemolování nějaké úřední budovy, útok na sídlo nějaké neziskovky, na důležitý symbol státu a podobně. Dovedu si představit třeba fingovaný atentát na nějakého politika, který nebude nikomu chybět. Třeba takový bartoš. Nebo útok na nějakou favorizovanou menšinu, což jsou nyní aktuálně Ukrajinci nebo Buzny. Stejně tak by se dal rozpoutat hon na ruské agenty, kterých na našem území musí být stovky a tisíce, ale blahoskloně se to přehlíží a kromě tenistky nebo operní pěvkyně nemá žádný rusák problém, což asi nebude náhodou. Dosavadní aktivity Provládní média průběžně informují o různých protistátních organizacích, jako ti odpírači legálního statutu posthavlovské republiky nebo korejská sekta nějakých pošuků. Ta samá média, která zaujímají krajně odmítavý postoj ke konspiracím a programovně o nich mlčí, konspirace jiného druhu přiživují, což je jistě zajímavý fakt. Posilování bezpečnostních složek, udržování jejich příslušníků v pohodlí a luxusu, Maximální náboj k policii, jejíž početní stavy jsou v přepočtu na počet občanů už tak neobyčejně vysoké, zvyšování rozpočtu policie a monstrózní nákupy, jako například předražená SUV pro pořádkové jednotky za stovky milionů nasvědčují, že už od nich budou brzy něco potřebovat. Pro? Scénář testovaný opakovaně v zahraničí s velkým úspěchem, zejména v Izraeli a v USA. Obě země jistě nebudou mít problém poskytnout poradce a jejich know-how. Díky tomu vysoká predikovatelnost scénáře. Scénář je okamžitě zužitkovatelný k omezení práv a zpřísnění zákonů. Příslušné právní normy jsou už nejspíš napsané a uložené v šuplíku. Snadná realizace vzhledem k dobré pozici vlády ve velkých médiích. Proti? U nás zatím testováno jen v omezeném rozsahu. Student Schmidt, policejní castingy při rasových nepokojích v českých Budějovicích nebo naposledy při prefabrikovaných sporech Romů z Ukrajinci. Nejrozsáhlejší akcí v tomto směru byla kauza v vrbětice. Nutnost rozsáhlých příprav které by se nemuselo podařit utajit. Nevypočitatelná reakce veřejnosti, která by také mohla přejít na druhou stranu. Pravděpodobnost? Full scale operaci pokládám za středně pravděpodobnou. Operaci menšího rozsahu, nějaké vrbětice 2.0 nebo studenta LGBT plus šmída 2.0 pokládám za velmi pravděpodobnou. Za třetí, Finanční krize. Nastane prefabrikovaná nebo skutečná finanční nebo rozpočtová krize, kterou Fiala a jeho vláda úspěšně vyřeší. Dosavadní realizace. Ohledně vyvolání krize to vypadá velmi slibně. Finanční krizi Fialova vláda vyvolá, aniž by se nějak zvlášť snažila. Jedná se totiž o nejhůře hospodařící vládu vůbec. Špatné hospodaření má předprogramované, protože pětikoaliční pojetí zaručuje, aby nikdy nenastala schoda na úsporách, ale vždy bude pětinásobek natažených rukou, které si budou chtít přikrást. To si měli uvědomit všichni ti naivní, manipulovatelní idioti, co se rozhodli volit perverzní a šílený projekt zvaný pětikoalice. Pětikoalice tento postup již dvakrát použila. Jednou v případě důchodové reformy, kdy vyvolala ve společnosti strach o udržitelnost důchodového systému, a po druhé v případě úsporného balíčku, který není úsporný. Tam zase vyvolala obavy o stav státních financí. V obou případech nekritická veřejnost na hru přistoupila a neptala se, proč vláda jejich důchody steskovala rozdala na odměnách fízlům, na dotacích velkým firmám jako Agrofert a Madeta a další takové věci. Mají to tedy najeté a reakce veřejnosti je předvídatelná. Nyní bych si typnul na prefabrikovanou měnovou krizi. Něco jako měnovou reformu za studena. Pro. Testovaný a fungující scénář. Umožní dosáhnout jednoho vedlejšího cíle, totiž zavedení eura jako dalšího významného bodu v eurofilní a destruktivní pěti agendě, případně dalšího útoku na placení hotovostí. Podívejte se, jak je ta koruna nestabilní. Proti? Nevidím žádná výrazná no která by takovému scénáři bránila pravděpodobnost vysoká. Za čtvrté, klimatická krize. Jeden čas bylo v oblibě vyhlašovat stavy klimatické nouze. Zejména tím proslul starosta Prahy 7, Zmr, Skur, Čižinský, který se rozhodl vyhlásit stav klimatické nouze v Praze 7 a tím zachránil planetu vznikla tak situace, kdy na Praze 7 zuřila globální klimatická nouze, ale na Praze 8 ne, takže se klimatičtí uprchlíci měli kam uchýlit. Nikomu to nepřišlo absurdní ani směšné naopak. Stal se z toho vynikající výchozí bod pro likvidaci dopravy a podnikání na Praze 7, která se tak zdárně proměňuje z prosperující čtvrti na zelenokomunistický skanzen já mířím na to dát tomu celostátní rozměr. Také jste si povšimli, že výskyt zpráv o hrozivém, vražedném, nevratném a kdo ví, jakém ještě způsobu klimatické změny koreluje s venkovní teplotou? Čím teplej venku je, tím víc je slyšíme. Ono je nakonec zatěžko někomu vykládat o hrozivém nárůstu teplot atmosféry, když je v srpnu počasí jako v říjnu. Také je neustále četnější informování o různých teplotních extrémech, které jsou někdy prezentovány v úplně komickém kontextu. Různé ty rekordy, pětiletá, tříletá a dvouletá maxima a podobné triky se statistikou, které nás mají přesvědčit, že oteplovací náboženství má reálný základ, protože se oteplování děje. Co to takhle zkusit ve velkým? počkat na nějaký výky v počasí a vyhlásit stav celonárodní klimatické nouze, podobný stavu nouze za covidu. To lze spojit s celou řadou opatření jako lockdowny, snížení mobility obyvatelstva rovná emisí, nutnosti prdět do nějakého nepropustného obalu, obdoba roušek, a spoustou dalších užitečných opatření určených ke stresování obyvatelstva. Pro Škála opatření, které lze v tomto nouzovém stavu vyvolat, je velmi široká. V podstatě tím lze zdůvodnit útok na jakákoliv přirozená práva, včetně práva dýchat. Potřebnou kombinaci pocitu strachu a pocitu viny lze navodit velmi snadno. Ty neprdíš do pitlíku, tak kvůli tobě umřou nejméně tři děti na bali bali. Proti? Celá myšlenka je naprosto absurdní ale od kdy tohle po covidu vadí? Horší je, že podstata této umělé krize je taková, že ji FIALA nezvládne zažehnat, byť by se libovolně snažil. I přes enormní úsilí bude dál docházet k výkyvům počasí, jako k ním dochází už léta a nikdo s tím nic nenadělá. Hňub tak dosáhne vedlejších cílů, ale ne toho hlavního. Pravděpodobnost realizace spíše malá. Další scénáře můžete zkusit odvodit sami. Jako výborný vstup lze použít seznam zprávy. Přeji hezký, horký podzim a 16. se sejdeme na Václaváku. Nedá mi to a musím něco dodat. V předchozím textu zaznělo několikrát slovo hňuk. Kdysi jsem se také v souvislosti s politickým vystupováním zajímal z čistě etymologického pohledu o význam a původ slova hňup a dostal jsem odpověď, že původ slova je odvozen od slov hlupák a hnípat, tedy spát. Takže hnípající hlupák. Inu, zní to tak. Když se podíváme do vykyslovníku, tak ten praví, že slovo hňup má dvojí význam. Za prvé, jak už bylo řečeno vulgární ve smyslu hloupý člověk. A za druhé, je to vykastrovaný kozel, přičemž maso hňupa má slabší zápach. Podíváme-li se do stejného zdroje, pak synonymem pro hňupaj jsou slova silně vulgární, přičemž tydít je v této řadě výraz velice jemný. A s tím souvisí i výrazy hňupina či hňupovina. A doult je překlad slova hlupák pro ty, co zapomínají pro samou angličtinu svou rodnou řeč. No vidíte to. A zase už jsme kousek před koncem dnešního pořadu. Tak tu je poslední příspěvek, který je ze stejného zdroje jako ten předchozí, ovšem tentokrát pod značkou BESTA. Cizí vlajka na Národním muzeu. Poradí si pan Jindřich s přestupkem? Rok a půl po začátku války na východě vysí stále na Václavském náměstí na budově Národního muzea vlajka cizího státu. Patří mezi ty, kteří i pohled na budovu Národního muzea s cizí vlajkou vnímají jako něco zcela nepřirozeného. Prostě ten vizuální věm funguje něco jako pěst na oko. Něco jako zmalovaný muž v ženských šatech. Je to pro mě něco mimo exaktní rozměr, pro mě to není věc rozumu, ale řekněme určitého prožitkového věmu. Třeba si myslíte, že jsem lehce přecitlivělý, ale já, když to viděl prvně, tak ten prožitek z toho byl čistě úzkostný. Věm z toho byl fyzicky hmatatelný. Když se přes toto pokusím přehoupnout a zkusím se na to mrknout rozumem, vnímám to asi takto. Symboly zde nejsou náhodou, plní nějakou funkci a pro státní symboly, mezi které patří i vlajka českého státu, to platí samozřejmě také. Nenáhodou horolezec zabodne na vrchol z dolané hory symbol svého státu. Nenáhodou stoupá vzhůru vlajka vítězného státu po vyhraném sportovním klání. Jak tedy vnímat v tomto kontextu cizí vlajku na budově vrcholné České národní kulturní instituce? Pro mě symbolicky prostě a jednoduše dobyto. Je asi celkem jedno, čí ta vlajka je, důležité je to, že tam nevisí česká vlajka. Stejně jako mnoho měsíců vysela na sídle jedné politické strany v Pražské truhlářské ulici, ze které nám zešel nynější předseda vlády, taktéž pouze jedna vlajka. Ano, vlajka cizího státu. Pan předseda to s tou cizí symbolikou ovšem myslí opravdu zcela vážně, a proto před nějakou dobou obdaroval při své návštěvě papeže Františka ručně vyrobeným šálem cizího státu. Ne, nedělám si legraci. Ví ten člověk vůbec, jakého státu je premiérem? Mimochodem, maďarská prezidentka nedávno obdarovala papeže Františka vzácnou šlechtěnou maďarskou růží. Maďaři mají alespoň prezidentku, která ví, jakému státu prezidentuje. Nebo třeba taková Národní galerie hlavního města Prahy. Tam na pražském staroměstském náměstí na její budově vysela také mnoho měsíců vlajka cizího státu. Ví v této české kulturní instituci, v jakém státě se nachází Praha? Mohl bych samozřejmě pokračovat dál a dál. V září chystá pan Jindřich Aspol na Václavském náměstí demonstraci proti vládě premiéra, který ani neví, v jakém žije a úřaduje státě. Pan Jindřich již mnoho týdnů opakuje něco ve smyslu, že kdo zůstane doma, tak tím vlastně schvaluje vládu premiéra. Je to od něj asi trochu odvážné burcování, leč z jeho pohledu určitě pochopitelné. Dovolte mi tedy také jedno odvážné burcování. Pan Jindřich je právník. Říká, že když voliči pošlou jeho politické hnutí do EU parlamentu, tak právně zatočí s Uršilou třeba za ty prapodivné nákupy vakcín. Dobrá, já říkám, že právník, který si neporadí s banálním přestupkem v rodné zemi, si asi těžko poradí s Uršilou v Bruselu. Podle zákona o užívání státních symbolů České republiky to vypadá na Národním muzeu na přestupek. Jestliže platí, že při vyvěšování cizích vlajek musí být ta česká na nejčestnějším místě a na Národním muzeu nevisí česká vlajka vůbec, pak se s tím dá, myslím, pracovat, nebo se pletu. Víte, ono demonstrovat za něco na místě, kde se mnohokrát psaly naše dějiny, to pod vajkou cizího státu je asi celkem dost podobné, jako kdyby přikázání v kostele místo oltáře vysel třeba pentagram. Domnívám se, že taková akce se vždy mine svým účinkem. Přesto jsem připraven v září na Václavák symbolicky dorazit, ale co opravdu na takové akci již nedám, nedorazil bych, je zpívání hymny cizího státu. Na posledních akcích pana Jindřicha k tomu došlo dvakrát za sebou, takže to určitě nebyla náhoda. Spívat cizí hymnu, vyvěsit cizí vlajku na České národní muzeum je v principu vlastně skoro to samé. Pane Jindřichu, pokusíte se nenásilně sundat cizí vlajku z Národního muzea a jaká hymna se bude zpívat v září na Václaváku proti vládě servilních lokajů proti národních zájmů? jsme na konci a zbývá nám poslední minuta. Tak honem jeden citát. Gindis Vasaf řekl: Když stát toleruje násilí, když armáda a policie jsou tváří tohoto násilí, když utlačovaní jsou nuceni toto násilí přijímat, jak můžeme mluvit o lidských právech? A to už je pro dnešek opravdu vše, což znamená, že se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí, a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor, se těší ivan votava. Naschledanou!